Atomární antibiotika účinná vůči širokému spektru bakterií i těm vysoce odolným. Objevili je vědci z Univerzity Palackého v Olomouci a Vysoké školy báňské technické univerzity v Ostravě. V účinné antibiotikum proměnili mangan, který se v lidském těle podílí na metabolismu, tvorbě kostí, regulaci cukru v krvi či ochraně buněk. Testy prokázaly, že nový materiál má obrovský potenciál, zejména v lokální terapii, například při hojení ran.